Jo, no. Není jak pořád za mých mladých let za kačku slíkačku? To bylo za tvých mladých let, já za kačku slíkačku. O. Oh. My kolektíme taxi, jo. Wow, a Sauron je náš král, jo. Má nějaké prezenty. To pro nás jsou ty šarpy už. To bylo rychlý. Musíme chránit hlavní domeček. To je jako ne, to není defense, ne? Ne. Shouldn't okay, build early game. Jak Jakub tady proskoumal, Jakub je mrtvý. Co se stane, že umřel? Jo, to spawnu se. Takže umřít můžu. Ta Varda. Mám auru. Aha, to je aura. To nevím, jestli je dobrý. Ježiš. A to, tady to píše, to nemáme buildovat early game. Ne, vlk! Pojďte mi pomoct tím vlkem, to víte ho. Jako momentálně náš problém možná bude přežít. To víte to vlka. A co to je? Co to je za hovno? Pomožte mi. Mě to zničí. What the fuck? Ty vole, zvířata jsou docela drsný. Jo no. Ne, můj budova. A nechápu, co tady mám dělat. Já taky. Jak to zaptem? A ty děláš to, Sauron, a proč máš tolik peněz, proč něco? A nejde asi. Já než ty budu vyprodukovat, tak se nějaký sežeň, já můžu dělat vojáky. Aha, takže hlavní úkol je zabít Dragon Matriarch. Až se k němu dostaneme. Máme najít Blood of Refugees. Vy se můžete healovat. Kolik klasu. Že hráč jedna, to je ten král, staví a udržuje město. Ostatní hráči loví monstra, aby byla země bezpečná a získávají goldy a XP. Tyto hráči potom můžou trénovat své prezenty, aby měli různé hrdiny. Nebo na různé hrdiny a v různých budovách. Jeden hráč jedna, to je král. Získává goldy z těch, z daní, prodává ty produkty a prodává itemy hráčům, jo. Takže hráče nám musí postavit město, aby supportil hráče ostatní. Papi bys to chtěl zbavit. Jo, nepovídej, kamaráde. Jo, tady, takhle. Ok, takže my jsme prostě spolíháme si na tohle debílko. Co když, to když mi zničili ten stan? Chce tady něco koupit? Tak můžeš to vstavit z domu. Můžeš co? Můžeš to vstavit z domu. Jo, můžete konečně hlavně. Mám 100 goldů. Já nám prachy. A já jsem si bral klasu. Chce bojovat. Já budu rok. Nám ještě mám být pěkný footman. Jo počkej, ale když ti to chcípne teď, co chceš docela píču. Ten baráček. Když co? Když ti teď chcípne ten baráček, když už nejsi hrdina, když už jsi hrdina, tak seš hajzl. No, jasně no. Tak jdem zabít toho vlka, ne? Jdem sem stít. A ten baráček dělá co? Čau, Manasi. Čau, Devils, mané. Kdy ještě přejí, máme se? Jo, dobrý. Docela dobrý. Až na to, že jsem na straně z vlka, tak je to dobrý. Ale jinak dobrý. Určitě, jak šel do piče, tak trikrnul wave skripty. Ne. To bylo... Ty to odpravíš, no. Jsi to lívnul už. A dal šer. Já jsem automaticky. On to líbnul. Aha. Sauron, ty nemůžeš poslat prachy. Asi zjistil, že nás nemůže trolit. Já nemůžu. Protože já mám literally nula. Já potřebuji... Cože můžeš dělat v tom baráčku ještě jednou? Nemám ducha. A máš tam nějaké jako možnosti, jo?
Můžeš to velmi mě dávat income. Takže já si ho potřebuji postavit. Tam tu. Dá mi to prachy, když ho nebudu zabíjet. Že já potřebuji pak jako udělat prezenta a... A je to znova. Teď už mi ten barák zničili. No, co má na, dělat, to je náš služeb, ta náš král. Můžete kupovat poťáky. Jo. A ten baráček z té goldu dělá jenom income, nebo dělá něco jiného? A jdeme tady bose. A už mi dávají income, to vypadá. Jestli dává jenom income, tak to, je, to nebudu vstavět, ale asi to. Že si bych si zručil všechny XP, co jsem získal. Jak momentálně hrajeme, jak to přišel teď, tak hrajeme jednu novou mapu, kterou našel Song. Jmenuje se Majesty, nebo tak nějak. A je to velice jako unikátní mapa, jako která tady dělá město a my fajtíme s... ...s jednotkama. Která dělá pěkně na píču město. Ne, tak... Myslím, že... ...je to asi jedno, tady asi nebudeš dělat nějaký design. To asi není City Skylines, tady bys tady dělal nějaký úplný designy. Nevím, žádný dekorativní budovy tady nemám, a poté zapty gnomy. Jo, gnomy? Oh shit. Trošku jich je tady hodně. Bude někdo ovládat testovou hrdinu, já ne. Testu hrdina Pavek cípnu. Já ho ovládat nebudu, ale. To je jedno, Pavek. Když cípne, tak se z ní stane zase pezen. Jo, jo. Tak počkej, tak ten je na opravářský duty potom. Jo. Vy jste level 2, ty. Postavte víc tých budov... Postavte víc tých hausů, já potřebuji inkam. Tady, vidne. Wow. Ten slabý, závislý mage. Jo. Já hraju o Rogunu, víš. Ne, že to jako byli všichni hodmaní. To si můžeš koupit taky na manu a na životy, kdyby jsi koupil. Ty jsou najednou všichni rogové. Ty jsi byl toho holka. Nevím, kolik to stojí. Já to víme zase? Jakub to... Ne, dám kontrolu, ne. Já si myslím, že padl. Je to možný, jo. Jsem asi blbej, ale jaký je rozdíl mezi World of Warcraft a Warcraft? Docela hodně velký, no. World of Warcraft je RPGčko, ty jsi nikdy nehrál WoWko? WoWko je RPGčko, normálně MMOčko, prostě Lothar, chápeš? Nevím jak to, Metin, dvojka, prostě chápeš to, znáš to? MMOčko, Warcraft 3 je strategie. Ovládáš prostě RTSko, Age of Empires, chápeš? Něco jako Heroesy, akorát real time. Nevím, jak to mám vysvětlit. Ty Skylands teďka budou na Epiku někdy zdarma? Já mám koupený City Skylands na Steamu, takže... Já už mám free na Epiku. Jako reálně Epic jenom na free hry, ne? Já jsem přišel. To může, je poplatko. Já totiž hrál jen Warcraft 2. No však... No tak a ty nevíš, jaký rozdíl mezi Warcraft 2 a WoWkem? No ty neznáš jako vůbec WoWko, jo? Tak jestli jako neznáš WoWko, tak to chápu, no. To se docela divím, to já znám a to jsem prakticky nehrál. Tak koukej, chceš vidět můj super čarovný move, jak to zabil? Byl dobrý move. To je. Co? A toho draka musíme zabít. Ty si typinguje. A když si ty neníš klásku, tak si necháš XP? Nevím. Nechci. Koukaj tím. Pak si pět, ty jsi měl klásku na prezenta, nechal si XP, že? A dvojku. Jo, ale když si změním zpátky klasu na hrdinu, tak si nechám XP, to je otázka taky, že? Já nevím. Já zkusím testa, má nějaký XP. Okej. Okay. Zkus testa. To já nemůžu. Dobrý společenství prstenů, ty vole. Nepíči, já jsem si změnil svého hrdinu, ale já ho nechám si XP. Já jsem, ty můžeš změnit hrdinu přes celou mapu klidně. Jděte, prosím, to... Nemám income. Ustavím. Ne, protože to druhý jsem nikdy neviděl. Jako WoWko si nikdy neviděl, jo? Tak to chápu. A WoWko je prostě RPGčko. Má jak Lost Ark, Metin 2, MMOčko.
Vás nikdo nemůže náhodou postavit Windmill, ta Windmill. Ano, a nikdo, já můžem stavit rom stany, to musíš stavět, to je všechno. Já to asi musím si... To musíš zjistit všechno ty, no, nemůžem stavět. Je tady je Windmill, já jsem dobře slatý. Work in progress, tahle mapa se není ještě dokončená, ještě je work in progress samozřejmě. A to jsi našel kde? Na Epic, na High Workshopu nebo? Ne, nikdo to měl založený. Aha. Já tam, že to bude host. Já. Kurva. Kurva vole, kam nás bere ty mej. Hra jsem Varka v hlubku a komadecha Varka v trojky za nějaký orky nebo skřety, možná nemrtvé nebo tak něco. Jo, nemrtví orkové, night elfové. Neboli noční elfové, ale lidé tam jsou, no. Normál, v normální hře. A pak máš samozřejmě hrozně moc custom. Prosím moc custom modu a tam máš různý možnosti. Custom map a podobně. Máš tolik modů, to je insane. Budeš fungovat ty mi? Kdo? A jestli může někdo vzít teď tohle to, to objevní? Já můžu. Ty mi nás skemnul. A ne, neskemnul, dal nám na líku. Kde je ty mi? Vy máte tady nějakou vesnici, jo? No, my jsme osmou udělali malýho klučinu. A jakoby na naši hlavně útočí trošku od lidí. No, potom se vracím. Ale teda, já jsem tady udělal obilí, ale já ho nemůžu vzít. To je. Oni tady vybudovali nějaké skeleton samonéry, nebo to. Hra randomku. To jako normálku, jo. Jo, to se hraje, že jo. Teďka můžu hrát rankedy klidně. Hraju, akorát já to nehraju, protože já nemám, mě to nechytlo ty rankedy. Normálky. Jak lívnout? My to nemáme všechny hráče. Znova a lépe. Tak jo. To bylo. Okamžitě. To někdo mohl dát dřív. Jo no. Na to nemělo cooldown. Kdyby to někdo použil, hned to jsem to dostavil. Tongu, za dva gorys můžeš udělat, že budeš dívovat. Kde? V té tavelně. Páně, když slyším se ty, tak si nezapomeňte, že chceš říct klasku, ne? Co to je? Já nepomůžu. Nějak vysformovali, ne úplně. To je zas form. Ale... Jdete makat, já vám nejsem schopen nijak moc. A jsme prohráli, já jsme to... vysformovali. A protože pokud to budeme chtít, tak můžeme na znovu. Asi jo. Protože vy nemáte levo, já tady vzali ty Griffyardy. Vy jste tady vzali ty Griffyardy. Nevím, ale asi jste je měli zničit projovitě. Asi jo, no. Protože myslím, že teďka už tam je bez šance. Já si pamatuju, že tam si musel tu jednu rasu nabustit. To by byla dobrá. Nabustit. Jak nabustit? Ne, co myslíš, ale ok. Dobře, asi dáme znovu, ne? Nádherně nám tady všechno umírá. Přesně. Vím, co už mám dělat do toho krále. Jo. A tak já se nechám zničit barák na začátku hned. Já vám hned udělám tu balaxu, byte se mohli dát hned jiné. Pičovina toto, ale pičovu, není to pičovina, je to dobrá mapa, je to unikátní. Jo, na všechno nadáváte hned, co je nové, jste hrozný. Jste jak staré dětci. Staré babky, co nadávali, že komunisti byl nejlepší a všechno nové je špatné. Ty internety by všechny zakázal. Všechny internety zakázat. Na vojnu s váma. Jako ne, tady pači nevyslovuj, není to dobrý nápad dnešní. Jo. Dopojete na... Se Víte, co se přece děje na Ukrajině. Přesně. Tak radši na Ukrajinu sama. Na Ukrajinu Bože. Sama. Ty zimnické legie tady uděláme. Dopojte se ještě někdo. Někdo v Maxipě se třeba. Nebo tam necháme randomy klidně. No taky zapínám, ok. Pojďme asi.
A teď jako to jako kvitnuli, jo, úplně. Uprostřed hry. Já nechápu lidi, co zapnou hru a pak je lívnou jen tak uprostřed hry. To aspoň dohrajou, ne, když už jsem to začal. Jako to od testa nemůžeš žádat. Jako od testa by to chápal, ale od Jakuba třeba. Moje laky to dělá. Jedinou budovu, co si pamatuju, vypadá jako ruská kolo. Zasečené do horu z řetězy. What the fuck? U Lakyho je někdy problém, že nevíš, jestli myslíš, to lívnul, nebo mu to spadlo. To nevím, která je. Kolik je? Komu? Komu je kolik? Koho se ptáš? 69? Pičo, co musí vždycky lagnout, když je alt tabnu? Přestaň lagovat furt. Asi můžeme zapínat, no. Ty král. Nějaké randomy tam máme, nevadí. Když nás bude full, třeba to dáme třeba, taky jsme ten nebude, nás bylo málo, kdo ví. To se jmenuje Majesty the Warcraft Kingdom Sim. Hm? Tak dobře, rozděl ty klasy a na expite se bych řekl. Jo. To je hodně unikátní mapa, to se mi líbí. Jsme no, úplně jinde. Začínáš na random místech, jo. A je to jiný co boss? Co tady to budou. Jdeme zabít liče. To je, tak, to je random, ha? A nemáme optional quest, takže to je random a pokaždé. A to je dobrý, to může hrát víckrát, vždycky je to jiný. Jo, ten tán přijde lepší, tak trochu víc otevřený. Pojďte zvít prasa. To jo. Je to dobrá mapa, to možná častěji. Má potenciál. Jo, jo. Pomoc prasa. Útočí na tebe, no. Rychle postav ten barak, když můžeme vybrat. Máte ho. Zastřílel všechny. A ty máš income z těch našich domů teda, jo? Těch houseů mám, ale ne z těch letě. A k čemu to je? Já to nechápu. Já mám income z takových těch lepších, mám, dali přímo mě. Z tady tohohle houseu mám income. Jak je vedle tý balaxy. A nechápu, čemu je ten náš house, no? Asi se to nelepší to. No a to mě napne work in progress, tak čekaj, třeba to ještě není dokončený. Já dostávám něčeho tady. Dostávám income, i když mi zabijí. Mně jo, kolik mě je? 23? Kdo si ptáš? A kolik je tobě? Jdu začít postupovat, kde jsou tankové. Škoda, že tady není ten optional quest, no. Máme vůbec nějaké tanky? Jo, máme, dobrý. Nejdem, jdem zabíjet. To prtele! Ale bacha by nás asi nesformovali ty, no. Jdeme na dobrodruž oplnit questy. Přesně. Přesně tak. Na nás útočí něco. To by se tady mohl vynechat. Pojďte dolů. Jo. Tady je brod. Ty nemůžeš stavět nějakou obranu? Já můžu stavět věže, ale jakož to základní lidská, tak si nejřív musím stavčit. Jo, takhle. Koukaj na toto. Dva roky, jo, já to dlouho nejsem, nejseš no. Nejsem, není no, kdyby jsem přišel, to prvé nedá, no. Reálně. Co jdete po tomhle? Já nevím, jestli prohrání, tak bych měl ještě jednu, je to celkem baví. Líbí se ti to Blade, ne? Pouštní tady můžu kupovat. Mně přijde tahle mapa velice unikátní. A my se budovy objevujou samé, aha, to je zajímavý. Kdo? Ty kdy pove? Budovy s tady mám income objevujou samé. Jo, aha, aha. To nějak asi zvětšuju to království, tak se... Co jo?
Jsem roupy od Artase. Musíme zničit tuhle loď. Nikdo se odsud nedostane. A to je nějaká farma. Nemůže to spíš kapřednout pro toho. A to je pravda, kávě. Cená. Smoky. Jump him. Oh, shame, že to jsem na. Dáte tady docela dost gnomů. Já jsem přišel, tak co myslíš? A nevím, ty jsi tu už byl předtím, že jo? Já nevím, co to jsi to byl. Já mám vědět, že jsi teďka přišel. Jsi tu už byl předtím. Nevím, že jsi mezi tím odešel. Mně se to podvá teran. To byl to pták a co stane? Nic. Nečekám. Myslím, že jsem nahoru vědět. Jo, to je pravda. Trochu rozdíl. Už jsem 8 hodin. To není moc, no. Jak to nikam? To obilí tady to někdo prohrad a to nemůžu vzít. Chodák mi nic netýrej ho. Tf. Obilí, jaký? Je Glein hned tady hlava 2. To znamená, co dělá? To vzít a prodat, já to nemůžu prodat. A tam to dá peníze. Ale když to dám do Windmill, tak se to z toho stane Grain. Právě. Ten druhej. A kde je Marketplace? Ček, ty ho nemáš, ne? Tady hned tady vedle. Ha. Prodat? Já to nemůžu prodat, no. Co bych to mělo dát prodat? Mělo to zkuste dát někam jinam. Čekal, furt čekám na to, až já budu vydat minus. Jo. Jo, vy to musíte prodávat, asi tamhle možná. To je mi práva, jaký práva? Jako Sauron, ti má dát práva, no. Songu, až ty dostaneš práva, tak já končím s veškerým TeamSpeakem a se vším, jo, jen tak mimochodem. Slovně ty se za mě 2 týdny dozadu přimluvil. Jako jo, no. Bude někdo změnil názor nějak. Nebo už je moc starý? Byl jde starý. Za ty 2 týdny od toho ze starého. Berene, kde jsi byl? Mě polkoval, abys šel s náma. Berene, je dobře, že jsi nešel. Je to dobrá mapa. Jo? No vlastně. To random nahodně generované, každá hra jiná. A proč nejde říct ten quest, to je zapokované? Ne. Co musím vám dělat? Najte mi ho. Stejně jako mi posledního. Nehal do Mikami, vysvětlovat těm asi Warcraftem a Warcraftem, a že jsem hrál na Warcraft 2 a uviděl u kamaráda ráda před ty Warcraft 3. To jo, no. Vovko. Tak Mika je tak hodný člověk. Ale myslím si, že Vovko zkazilo celý Warcrafty, takže... Respektive příběh. Zkazil příběh. Takže tak, no. Věci na selování bychom měli dát celou nudací. Našel jsem dalšího streamera CZSK na Heroes a ten hraje HD s tím Marzi. Paši. No vidíš, on není... On actually... Utratil peníze za to. Už nevím, jestli je lepší nebo horší, jenom týkám do éteru. HD verze, ten kluk neví. Odkaz, jsem mu to, tam jsi to by je plý spokojený hovado. Aha, a kdo jsi předtím našel ty mojho? No. Bylo to daleko? To byl jsem na lučí procházce a... Jasně no. Našel jsem klec a tu jsem rozbil. Jasně, no. Víc si asi k tomu neřeknu. Jo, ale taková hra random chain mapa. Taky bych zkusil nějakou udělat, no. Ty vole, Miku. Jo, další mapa to nedodělám nikdy. Ne? Mě zajímá, kolik her ještě rozjedeš. Podně mě to vždycky úplně něčeho chytnu, pak to dělám 50 hodin a pak mě přestane bavit. Tak začnu dělat nějakou jinou mapu. To je klasika. No, protože ty strojám od toho nechytlám ještě mapu, která je dobrá. Jako mohl bych dělat nějakou mapu, která je sračka za 10 hodin, ale já si s tím chci dát záležet, tak prostě to úplně dělám, pak mě to přestane bavit.
a úplně mě chytí nějaký jiný koncept a začnu dělat něco jiného. Okay, no. Je to asi tak, jako by si vysvětlal člověku o tom, jaký je Batlet, když je tak jim řečeno něco takového. Jasně no. Hej. A slyšel jsem, že pro některý mapy nejdou, ne? Na tu starou verzi musíš mít HD nebo něco takového, ne? Že třeba nějaký mapy prostě musíš zahrát na tom HDčku asi. Znám moc dobře. A jak na tou X verzi, abych hrál tohle kampaň? A tak ty verze Warcraft to máš na High Workshopu, že jo, třeba. Tam musíš nějak složitě hledat, prostě si to stáhneš z High Workshopu a jedeš. Já jsem si taky nainstaloval teďka nedávno starší verzi Warcraft, abych mohl hrát kampaň custom. Z High Workshopu. A proč tato kampaň nefunguje s Quenching modem? Ty hraješ s Quenching modem, jo? A je hezký ten quenching mod. Jo, Timmy. Jo. Už jde? A my musíme protektit, ne asi? Ne, to nemusíme, jen to někdo nabroval. Jo, on je invoden nabr. To je jedný, jo. Ale na Steam verzi, to je nová hra, předělaná horší, protože ztratili kory. Jo, vlastně jo. A tak jo. I tak, že jo, i když ztratíš kód, tak teoreticky máš možnost udělat tuto hru znova a lepší, že jo? Neznamená, že to musí být horší. Pokradou celý, no jo. Asi se jim to prostě nepovedlo nějak, nevím. Asa, která potřebuje manu na odvodestu. Prostě občas se to stane, že to něco, že to skoro víš, no. To nedá robit. Já to miluju, když jsme tady byli 4 mageové, dva elíky s levelem prostě. Kdo si vzal elík? Maňa, jsme na 4 elíky. Tak mana se troller ještě větší jak já v operačních mapách, takže... Ty nejseš troller, ty jenom nehraješ žádnou hru. Kromě asi tak dvou. Tak to je ten troll na to. No. Jenom prostě nesnáším týmové spolupráce s lidma, s kterýma hraješ. What the fuck, to se posunulo. Že to jste upgradenul. A to potřebuješ nějaký potion making nebo něco? Jsem se ožral. On mi ty elíky dal, ale jsou jako staknutý ve čtyři, zatímco jako... Jsme mohli mít víc, každý jeden elík jako člověk. Můžeš udělat nějaký potion making, no, upgrade. Do you hate puzzle, my? Voice man. Já ho mám lepší nebude, dali to lidem, co to hrají, aby to řekli tady, co je fun fun, mate. No tak ale vždycky můžeš mít lepší hru, že jo. Pokud se někdy stane, že řekne, že to nemůže být lepší, tak si sfailnul, prostě vždycky to můžeš udělat líp. Právný mistr nikdy není spokojený se svým dílem. Takhle to funguje. Přesně. Jako nechci začít streamovat Age of Empire? Ani ne. Protože tam nehrajou customky, tam zahraješ tak 3 customky a nejsou lidi, tam hrají jenom rankedy. To je trapný. Trapný, lol. Jo. Tak bych to udělal líp. Přesně. To je úplně jednoduchý, ne? Já přesně vím. A Bartoverka vypadá jak voda? Nechápu asi. Vždycky to jde udělat tým, že jo? To je základ. To není jako nějaká to... Naražka na něco, to je prostě fakt. Vždycky ty největší mistři nikdy nebyli spokojeni s tím výsledkem. Chtěli ty furt něco zlepšovat. Age of Empires můžeš zahrát custom na Lord of the Rings? No ano, ale já nevím, jestli tam jsou hráči, protože
Chenila říkal, že tam hrajou tak 3 mapy a na zbytek nejsou hráči, že tam moc customky nehrajou lidi. Tady se dá zahrát úplně každá mapa a máš vždycky hráče na warcraftech na customky. Proč ten neč jako nesmrtelný třeba? Check it out. Sure. Ale to opravuje a udržuje ruská komunita a Rusy teď podporovat nesmí. Přesně. Vy podporujete ruskou hru. To se nesmí. Jste protistátní, vás zrušej. Cancelnou vás jako ty weby. To se teďka nesmí prý nebo něco. A víme, že se bavíme se o homam na Age of Bars je čas příště. Bohužel, jak jsem říkal, tam jsou tak 3-4 mapy pro kolečka. Bohužel no, právě. Apple B. Takže mi spíš baví ty customky hrát, no, v těchto strategiích a proto právě jak něco v Age of Bars bych se moc nepochodil. Však ani, když je nějaký streamer, ne? Však ani moc streamerů nehraje ty customky, ne? Ani jako nikdo nehraje, ne? Vždycky, když někdo streamuje Age of Empires, tak to je vždycky ranket, nebo nějaký takový, nebo kampaň, nebo normálka. Ještě jednou dobrý večer, mistře. Já jsem tady byl o trojice, netuším, nehledal jsem. Jo, vlastně. Můžeme jít na to liče, ne? To unlucky. Nedáme, proč ne? Tak jdeme jinam, že jo? Co ne, spíme někde. Čtám 20 bonus damage. Sure. I'll check it out. Our brethren's town is under attack. I'll check it out. A ty se ore nebudeš mít někdy už ty amoreity. Pracuju, já nemám peníze, pardon. Je to ta drahý a ten income moc často nechodí. Smoky. Kolik máš? 70. Jo, co tady další líč? Zličuje tady trošku víc, ne? Bohu se přemístil. Jsem potkal totiž dalšího liča. Ne, ta budova jde po mně. Okej. Uber si ale ohře. Uber si nás týmu napíšuje, je to lepší, ne? Určitě no. OK. To se pohybuje. What you got? I'll check it out. Should I mess someone up? Smokey. Sure. Smokey. To nebyl. Check it out. Jump up. On ten vyčel na nás asi totiž, na naše bejzu. Má mana shield, jo. Tane trošku blíž, pomůže vám moje věž. Jo. To nemám moc damage teda. To věžka. No zabij mě. Lič je trošku zmatený. Wow. Všechno? Vyhráli jsme, jo.